Ahojte lidi, vítejte u dalšího dílu Charlie My Focus, Kotim 150 a se Zuzarem, ahoj. Ahoj. Tak, od minulého dílu se tady strašně moc věcí změnilo. Já jsem makal za kamerou jako blázen, Koty teda taky chvilinku pomáhal, ale musím se pochválit, že většina, co tady teďko dole uvidíte, tak je skutečně moje Ty práce. děláš, že musíš sebe pochválit, přitom prostě jenom se chceš, víš co, do mě navíc, ale dobře. Je jedno, no. To znamená, jak vidíte, udělal jsem tady takhle. Tohoto jsme ještě tak nějak udělali s Kotym tu chodbu. Aha, to jsem potřeboval A slyšet. s touhletou chodbou dojdete, nebo dojdeme, lépe řečeno, Zase už bys někam chodil sám. tamhle nakonec. A tamhle vidíte takovou velikou kouli. A je to tak, ten not, který tady máme, už má velikost 522, což je opravdu ohromná velikost. Je to z toho důvodu, že já jsem samozřejmě měl tu motiku a tak dále, a jak jsem to tady kopal, tak jsem to vždycky nechal vyrůst. A opravdu, já jsem tady potom u toho stavění strávil hodiny, to prostě nebyla hodina dvě, to bylo třeba 8-9 hodin. Co, já jsem tady postavil vlastně takovýhle ovál, mně Proč, se na co je ten žebřík, co vede nikam? ten žebřík, co vede nikam, ten byl dělaný z toho důvodu, když ten strom vyrost, abych já mohl skočit na něj nahoru a z vrchu ho prostě kácet ty listy. Protože když vyrost pěkný strom, tak člověk může pokácet kmen a ono to spadne, ale když vyrost hnusný strom, tak ten má to dříví všude a tak já ho vždycky bořím z vrchu. To znamená, že jsem se tady postavil žebřík a vždycky z vrchu jsem pak na něj skočil a ničil jsem ho. To znamená, tady v té místnosti teda jsme měli ten strom, pak sem když tak nějaký zasadíme, jenom aby to vypadalo pěkně. Tady vlevo je místnost, která bude na takovýto běžný zkoumáníčko. Takové to A domácí žvýkání. tak, tak. A tady ta větší místnost, ta potom bude skutečně jako towncraftí. Tak. To by bylo. Jinak, do komentářů, myslím, že k 10. nebo 11., teď si nejsem jistý, dílu Čarovného Minecraftu, se někdo vyjadřoval ohledně toho stromu, že tohle a tamhle to, a že on by určitě vyrost i tam. Je to možný. My už jsme s Kotym na začátku říkali, že to, mu moc, že to moc, že to moc neumíme, že tomu extra nerozumíme a vycházíme prostě z toho, co si vyzkoušíme, jak to funguje, nebo z videí, co vidíme a tak dále. Shlídnul jsem nějaký videa, koukal jsem se na vikiny, ale ono o tom růstu toho stromu tam extra toho zase nenajdete. A tak prostě a jednoduše jsme ho dotáhli sem a už to tady máme, tak už to prostě nebudeme řešit, ať už je to, jak to je. Tak, to je jedna věc, ještě něco, jo, druhá věc, která se stala. Já jsem se rozhodl, že tenhle ten modpack toho čarovního Minecraftu, tak jak je vlastně gamerem vydávaný, tak mírně poupravím, tak aby obsahoval něco málo, co mně by se třeba v tom ještě líbilo. To znamená, já nevím, jestli tohle to jsem vám už ukazoval, myslím, že ne, ale přidal jsem do toho chunkloadery, ať už teda ten chunkloader, nebo ten spotloader, tedy ten Spotloader je vlastně, jestli se nepletu, chunkloader, který nechává aktivní jenom ten jeden chunk, ve kterém se nalézá. Je to pravda, že jo? To je ten malý prostě. No, zatímco v tom chunkloaderu vlastně můžete nastavit velikost a počet těch chunků, který budou načtený vlastně, i když v nich ten hráč nebude. Koty tam chtěl ještě jeden a to byl Red Power, myslím, že jo? No, no. Koty tam chtěl Red Power, bohužel Red Power je myslím, že nějak teď dost málo vyvíjený a poslední verze byla na verzi 1.4.6 Minecraftu a my vlastně hrajeme na verzi 1.5.2, takže to nešlo, ale jedna věc, jeden mod, který já jsem tam chtěl a který jsem tam dal, tak je tenhle ten. Já se přiznám, opravdu já jsem znal ten jeho název, ale za ty 3 týdny, co jsem to neotevřel, tak si na něj nemůžu vzpomenout. No je to prostě takový ten mod, ve kterým, a já se podívám, počkejte, ve kterým vlastně můžete vytvářet ty světy. Mistcraft. Mistcraft, ano, přesně tak. Jo? To znamená, máme tam navíc Mistcraft a máme tam navíc ten chunkloader vlastně. Jo, to je nějaký ten Chicken Chunks, nebo tak se to jmenuje, myslím, že ten mod. Tak, a to je vlastně všechno, co se změnilo.
A co budeme dělat? Co budeme dělat dále? My se dneska trošičku oddálíme od toho našeho Towncraftu, který jsme tady vlastně, co dám home a hotovo, který jsme tady dělali, a budeme se zabývat trochu něčím jiným. A to je pec. Rád bych vyrobil speciální, no, já jsem pec řekl, že se spadla. Že, já jsem říkal, že se trochu vzdálíme od Towncraftu, ale my se od něj vlastně tak úplně nezdálíme, protože ta pec je pec, která je vlastně Towncrafty, by se dalo říct. Jmenuje se Infernal Furnace. Jestli někdo z vás nezná, je to taková veliká pec, já ji neznám. Která, výborně, Koty, tak poslouchej, velice dobře poslouchej, co ti teď povím, ano. Je to taková veliká pec, která je založena na tom systému, že z vrchu do ní házíte itemy, opravdu je do ní jako házíte, nevkládáte je do ní, a ona vám zepředu jakoby vyflusne, a zase skutečně vyflusne ty itemy už vypečený. Nebo zpracovaný prostě, podle toho, co tam hodíte. A já jsem se rozhodl, že to uděláme takovým způsobem, že asi nahoru to do té pece budeme normálně házet, ale před tu pec zkusíme dát ten, jak jsem to říkal, ne dropper, ale hooper. A necháme si to, nebo hopper, nebo jak se to čte, a necháme si to, co ona vyflusne, vkládat do truhly. Uvidíme, jestli to bude fungovat, nevím, neskoušel jsem to, se přiznám, ale zkusíme to. Chci si to tady provést. Kde? No, před barákem takových stromů. Jo, já jsem tady zasadil stromy, no, aby bylo dřevo. Tak, první věc, kterou musíme udělat, je dokončit vlastně výzkum, ty Infernal Furnace. A od toho tady máme Kotyho. Protože Koty nám řekne, co na výzkum toho Infernal Furnace budeme potřebovat. Tak určitě. Já si jsem skoro jistý, že jsme tam dali už něco jako oheň, protože nám vlastně, jak si všimnete, tady máme vlastně ještě jednu Infernal Furnace, tady máme druhou Infernal Furnace a tak dále. To my jsme tady vlastně dělali, když jsme něco zkoumali, a vím, že jsme vždycky začínali, myslím, že uhlím. To znamená, že tam potřebujeme dát něco jiného. Co by to mohlo být, Koťajs? Hele, já si myslím, že bychom tam měli dát magii. Magii, tak já si dojdu pro magický dřevo, jestli ho teda máme. Koty slíbil, že je pokácel. A pokácel, je to hodný chlap. Tak. Jinak tohle to... Jo, to se tím vlastně nekazí, tak to můžem... co blbnu, tohle má být... Ale, tohle má být tady. Jo, my už tam máme oheň, ano, a máme tam stone. Takže magii. Jo, už nám tam leze magie, magii tam máme. Co dál? Ještě tři elementy, to tak vypadá. Hele, dej tam třeba, máme slime ball. Nevím. Nebo sedlo. To spíš teda slime ball, když už. Nebo, a já nebo páčku. Nebo co? Nebo páčku, nebo magma cream. Já tam mrsknu slime bully, 21 nebo 22 jsem si jich vzal. Tak to snad bude stačit. Mrsknu tam ty slime bully. Je to no. Tam. A teď už tam vidíš i ty poslední. Jo. A teď potřebuju vinculum a animus. Jedno z toho se nepletuje v Soul Sandu, že jo? To je ten animus. No. Tak čapneme Soul Sand. A ono je tam v obojivé, koukám. Jo, no a nemáme moc Soul Sandu teda, ale... Tak to druhý je když tak ve Stringu nebo v Emberu. Já nevím, jestli na něco potřebujeme ten Ember, nevím. Máme nějakých 13, jich jenom. No tak ono mi stejně možná bude muset... No tak nevím, jestli to... To je ve Stringu třeba. Jo, tak já radši tam dám teda stringy, si mám, jo, máme stringy, máme do stringu, tak tam radši hodím ten string. A ty zatím přemýšlej, kam tu pec dáme. A jak je to velký? Dost. Hotovo. Tak já to přečtu. Tak, a tady se podíváme sem, tak tady máme Infernal Furnace. A velikost je vlastně 3 na 3 bloky, to znamená... Co jsem? Cože? Co jsem? Koty, nebo?
Ne, jsem, ne, co jsem. Já jsem si taky říkal, že bychom to mohli mrstnout někam sem, ale jako zas tak velký to není, jo. Je to vlastně, má to tři podlaží, já to taky ukážu ještě na to. Ale má zase to máme tu nevyužitý místo. Jo, má to tři podlaží, dalo by se říct, a v každém je 9 bloků. Ne, kecám, ve spodním je 9 bloků, v tom úplně horním je 8 bloků a v tom prostředním je jakoby 9 bloků, ale z toho jedno je láva a jedno je iron bar. A teďkon, co my budeme potřebovat? My budeme potřebovat nether bricky, budeme potřebovat obsidiány, budeme potřebovat lávu a iron bary. Tak a já teď musím spočítat kolik čeho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 nether bricků. 12 obsidiánů. Tak 12 nether bricků a 12 obsidiánů potřebujeme. 4 obsidiány mám u sebe, ty mi vypadly z nějakého toho golema či někoho. Budem muset stejně do pekla, protože nemáme nether bricky. Takže budeme muset pro nedobriky. A co obsidiány máme? To nevím. Jo, obsidiány máme. To znamená, jo, jinak, ještě jedna taková novinka. Lítal jsem extrémně po světě a našel jsem spousta různých takových magických těch kravin. Já počkej, když si vzpomenu, jak se to dělá. Jo, tady. No to jo, ale to mi nepomůže. X. Ne, jak se otevírají Bčkem, ne? Nevím, co myslíš, takže. No ty pány waypointy. No hergod. Bčkem dodáváš novej. No novej jo, ale já chci ukázat starý. Jo, tady waypoints. Tak vidíte, já už jsem ani nevěděl, jak to mám nazývat. Takže se to jmenuje Totem, Totem 2, Totem Speciál, Totem Astrom a bedna, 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 další a další a další. To znamená, to bude potom do dalších dílů. Každopádně teď teda doděláme tohle, takže jdeme do pekla. Nezapomeň si vzít luk. To je samozřejmost. Já tady když tak vrátím pár těle těch věcí, ať to nestratím. Jinak koty se hrozně rozčilovaly, jak je možný, že mám diamantový brnění. Já se přiznám, že sám nevím, jak je to možný. Já jsem se nerozčiloval, já se pouze ptal. Sám nevím, jak je to možný. Asi jsem si ho někdy udělal. Protože jsem nějak si nepamatoval kdy. Tak tohle si nechám. A jdeme teda vytěžit nějaký ty briky. Když tak vem kýbl a naberem si tam i lávu. Moment. Tak. Hop. Jo, kýbl nemáme, tak nějaký vyrobím. Já mám kýbl plnej vody, tak ono... Já taky, ale tak... Kolik jich mám vzít? Ježiš, co tady dělá? Dva. Jeden stačí. Ale se vrská, ale to nevypadne. Oni nám sem lezou potvory z našeho světa, do té brány. Tady je plno potvor z našeho světa. Kde máme vůbec i ho tamhle? Jsem věděl, já jsem tě zkoušel. Počkej. To je nějaký divný tady to peklo. Jo, tudy asi. Tak, my jsme byli, že jo, v té nějaký pevnosti. Jinak bychom neměli. Jo, jasný, tady ven jsme měli vlastně... To jsme dělali v jednom z dílů. Takže vlítnu dolů. A natěžím tam... Půjdu někam dál, nebudu to těžit tady. Tady do té hlavní pevnosti třeba půjdu. Tak takhle asi ne. Já nevím, tak prostě tady budu těžit. Za stolik jich nepotřebujem, opravdu nechci tady strávit mládí, takže tady jenom natěžím. Tak, mám jich 19, takže já můžu jít domů. To já se nemusím bát, že bych tady strávil mládí, páč, jako mě všichni říkají, že už jsem starý kořen. Jo. Kam jdeš, koty? Já už jdu domů.
Já jsem se byl na tebe podívat, jak ti to Aha, jde. seš hodnej. Koty je dneska velký pomocník, skutečně. Dneska si přijdu, že hraju spíš single player než multiplayer. Tak Koty zatím vymyslí, kam to dáme teda. Máš tu lávu? Ty vole. No tak lávu nemám. To je vlastně sakra. Já jsem říkal, že vemu jenom to. No, dobrý, no tak. Jinak samozřejmě, jak jste si jistě všimli, tak nemáme ten barák, ať už barák samozřejmě, tak tam vzadu, jak máme ten strom a tak dále, tak to tam nemáme nadizajnovaný. Je to zatím jenom z cobblestoneu, protože na to jsem opravdu neměl, na to, abych to ještě designoval v tu dobu, když jsem to stavěl. Že to dalo opravdu práci. Hele, pan vlkodlak. Hala, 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 hala. Cípni. Ou. Hop. Já musím si nějakou dobrou cestu pro nějakou lávu. Prostě něco naber a hotovo. Tak přece tam neskočím, že jo? No proč no? Dobře. A nebo nemáme dole v tom? Nemáme tady dole, jak jsme těžili? V tom našem dolu? Možný je všechno. Já myslím, že tam něco bylo. Já mám už svůj systém. Už po mě střílet gáste. No je tady rozhodně obsidián. A když je tady obsidián, tak by tady mohla být i někde láva, ale my jsme jim možná... Ježiš, já jsem hořlavý, já jsem to uhořel. Cože, co mě to řeklo? Že jsem, jak jsem umřel? A jako neschořeli ti věci, doufám. Ne. No, ale on mě totiž střelil, víš co, do lávy. A ještě jsem spadl dolů. On tě střelil do lávy. No jako ne, že bych do ní upadl do toho, ale prostě tady je jo. Prout lávy. Tady je. Do toho mě střelil. Jo. To mě odrazilo ještě na zem, jsem upadl. Tak a dobrý. Prostě to bolelo. No. Takže to bych měl. A poslední, co potřebujeme, takže máme obsidiány, máme netherbricky, já se půjdu jenom vyspát, ať nám tady... Máš tu lávu? Mám lávu. Takže si jenom dojdi pro věci a... A ještě potřebujeme ze železa. Jo, my tady máme dokonce iron bary. Tak, a teď teda potřebuji vědět, kam to dáme. No a co do té místnosti? No dobrý, ale kam? No to je mi jedno v celku. No, že tobě je to jedno. Tak tobě to může být taky jedno, ne? Tak to dáme třeba takhle sem, ze začátku a tam si to necháme nějak flusat sem dopředu. No, když tak to přestavíme, no, kdyby se nám to jo nelíbilo. Tak. Jo. Takže začneme. Čtyřma. Ty nechceš být u toho? No, já jdu už. Já to když vždycky zapomenu, že to je home. Takže jdu pěšourem. A tak teď už jsem skoro doma, takže to už to dojdu. Tady jenom trošku osvětlím, protože tady je to celkem tmavý, mně přijde. Je. Yeah. Já teda jenom doufám, že ta pec, když peče, že ten... Že tady nekazí... Jo, ale ono je to jedno, protože tady koukám, je to ovlivněno tím naším nodem, tak je to v pohodě. Protože jak vidíte, tak tady jo. Ale počkej, já to mám tady taky, jak to máš ty? Protože nám to tady hrozně blbne a každému to ukazovalo něco jiného jednu dobu. Vem si ty brejle. Máš tady těch 520 všude? Já nic nevidím s nima. Mně to neukazuje vůbec nic. No tak za chvilku ti to ukáže. Mně to taky občas buguje, že to nic neukazuje. Vůbec jako bych je neměl to. Jo, teď se mi taky stalo. Takže. Takže za chvilku takhle budu stát a počkám. Začneme takhle. Tak a koukej se ale. Koukám. Takhle. Druhý, jestli já to s vámi zkusím naspamět,
Speciálně co to udělá. To by mělo být. Myslím, že takhle. Takhle. A takhle. A tyhle to třetí nevím, ale asi takhle. Tak a na vrchu musí být žuzna. A teď, když na to kliknu pravým, tak by to... Tak by se to mělo... Ne jo. Tak to mám asi blbě. Tak počkej, tak... Nalistám. Jo, aha, ještě chybička. Já bych na to moc nestál, nevím, co se stane, až na to kliknu. Takhle by to mělo být, tak. Počkej, proč je tady díra? Co to umí, proč tady je, to je jak nějaký ohnivý ksicht. Jo, to se máš bát právě. No, ale vidíte? Máme tady ten vis, tady takhle dole to bude, ale nedobíjí se nám tady. Jo, to znamená, ono to tady sice je ovlivněný, ale nebude se nám tady dobíjet. Ale tak to nevadí, protože my budeme čarovat jinde, že jo. No a teď, když... Ne, ty brýle nefungují, vem si je. Mě to akorát nervozňuje. Mně fungujou. Už nevím. Je teda pravda, že od té doby, co jsem tam dal ty mody, tak se to někdy tak úplně nelíbí tomu tomu modpacku, dalo by se říct. Tak, já zkusím tam teda... Tady musíme někdy ozdobit trošku. No, někdy to ozdobíme. Tak, funguje to tak, že já vemu třeba tady 22 cobblestoneů. Mrsknu je do toho. Doufám, že jsem je tam mrsknul. A teď by tady zepředu měly za chvilku padat stony. Tak uvidíme. Dá se to nějak rozkliknout? Ne. Padaj, nepadaj. A má to určitě padat zepředu? Tady z boku je nějaká určitě díra. Já myslím, že zepředu. No hlavně už by to mělo padat pomalu, že jo? Já tam přisypu. Protože zas tak dlouho by se to jako nemělo. Co? Já nevím, já to vůbec neznám, takže... Ale já si opravdu... Jo, ne, to zbyl... Ne, to určitě ne, to se háze. To zas tak blbý nejsem, ale... Ne, ale určitě to padá, určitě by to mělo padat ze předu, ale... Tak co bychom mohli zapomenout, tyhle, nech toho. Tak co bychom mohli zapomenout, kamaráde. Jediné, co mě napadá, je, že to musí být teda někde blízko toho zas. Ale, protože furt je to tam krám, že jo. No přece to jenom nespalujete, to je blbost. A mně to prostě přijde, to fakt na to vůbec nereaguje. Tak počkej, že by se tam nedal vypalovat cobblestone, ale to se mi nezdá. A máme něco jiného, co by tam šlo? No to já nevím, že? Zkusím třeba upít nějaký maso nebo něco, ale určitě to ten stone dělá. Tady mám třeba... Ono taky to nemusí znát, že jo? Ale tak rybu to zná určitě. Protože ryba je v normálním Minecraftu. No a tadle? Jo, to je cooked už. Ty vole, to je to, že já vždycky, když vidím něco syrovýho, tak to upeču, aby to bylo hotový. Tady je brambora někde. Jo. No, tady mám 10, kde mám ten luk, já jsem si tak mi jednu dej. A my se tam neházej všechno, prosím tě. Když tam to hodím jednu. Když to z toho nepadá. Mně přijde, že se to v tom jenom válí a že to nic nedělá. A neschoří to v tom jenom? Ne, to určitě má, počkej, já si do toho něco přečtu teda. Kitchen Blake, harnessing its energy within a furnace crafted from obsidian,
have created highly efficient and fuel-free Fortnite. So efficient, in fact, occasionally with product bonus materials in the form of nuggets or other items. It does over consume a small amount. Aha, aha. Ono to krade to, ono to krade vis, ale počkej, ono to krade vis, no co, a co je nám do toho, že to krade vis? Jo, co je nám do toho? Sakra, mi do toho vůbec nic není. Co je no to ne, ale jako tam jde o to, že vis je přece v hůlce, že jo? Vis je v hůlce, tak nechápu. A do toho hůlku. Nechápu, co tím chtějí říct? It should also be known that the magic holding the blaze is a somewhat, to je těžký, flux. Aha, aha. Tak ono možná bude lepší, když mi to postavíme tam, protože ono to asi dělá nějaký flux, to tak vypadá. Items you wish to smelt needs to be dropped into the top of the furnace and will be spit out the front. To znamená, ano, je to tak, to, co chci vypálit, tak házím nahoru a fluše mi to tady. Ale vypadá to, že to tvoří nějaký flux, tedy, že to znečišťuje to ovzduší a potřebuje to asi nějakou, potřebuje to nejspíš, kde jsem to čet. To dělá nějaký nugetky jenom, to tady píše. Ne, to je, it will produce bonus materials. Jo. Tak já nevím. Tady někde čtu, že šance jsou menší nebo velmi malé, když nemáš Arcane Bellows. Nevím, co je Arcane Bellows. A počkej, na co jsou menší šance to? Nevím na co. No, slez dolů. Slez dolů. Počkej, počkej, tak asi. Počkej, ne. Já to zbořím a zkusíme to postavit v jedné z těch našich místností tam dole a s tím už nebudeme otravovat a jenom to tam postavíme a uvidíme, takže zatím. Tak jsme to postavili tady a jak vidíte, funguje to. Tak asi to prostě musí být zase poblíž nějakého toho nodu, aby to fungovalo. To znamená, nahoru to koty hází a tady z toho to fluše. Bohužel fluše to sem, to znamená, já bych to teď udělal tak, že bych teda postavil. Jo, a vidíte, spotřebovává to tady dole, uvidíte, že to spotřebovává tu auru. Zatím teda to znečištění toho ovzduší je malý, takže, nebo zapřečno žádný. To znamená, já bych teď vytvořil ten, ne dropper, top, jak se to jmenuje? Hopper. Hopper. Ten se dělá z čestky a iron ingotů, takže já skočím home. Vemu si iron ingoty a vezmu si truhlu. Jeden si rovnou vyrobím. A uvidíme, jestli to bude fungovat. Ale takhle ne, takhle to fungovat nebude. My musíme říct tomu hopru, aby šel na tu truhlu nějak. Takhle. Musíme zmáčknout shift a kliknout na truhlu. A jak vidíte, tak skutečně ta peco teďko vyflusne. A vyflusne to rovnou do toho a ono to padá sem. Další věc, kterou bychom mohli udělat je, že sem někam zabudujem. Že sem někam zabudujem tady ten Xindl. Co najdu? Chunk loader. Na to potřebujeme enderpedlu, 5 gold ingotů a enchanting table. A jinak vidíte, už ta aura se začíná znečišťovat, už je tam minimál. To znamená skutečně tím, že to peče, tak to znečišťuje tu auru. Jak jsem předpokládal. Čiže to zase tak rychle nepeče, či v čem to je dobrý? Je to dobrý v tom, že do toho můžeš naházet spousta itemů a můžeš jít od toho pryč. Jo.
Nebo aspoň to je ta výhoda, kterou já v tom vidím. Možná, že to má víc výhod. Jo, psali tam o nějaký, že to z toho může udělat nějaký nugety nebo co, nějaký speciální materiál. To nevím, jo, to bych kecal. Ale rozhodně v tomhle tom vidím výhodu, že prostě do toho nahážeš tuny materiálu a ono ti to prostě vyhází. Tak, a já se ptám, když jdeme home, jestli máme nějakou enderpearlu. Jo, enderpearly máme. Takže jednu enderpearlu kradu. Raz, dva, tři, čtyři, pět kradu. Čtyři tyhle ty akorát kradu. A dva diamanty kradu. A ještě něco kradu, knížku kradu. Knížku kradu, tak. Vytvoříme enchanting table a vytvoříme chunk loader. A nebo nám stačí spot loader. Když ten ne, na ten potřebujeme, to je ještě horší, koukám. Co se enderpearl aspoň týče. Takhle bych řekl. Takhle? Jo. Máme chunk loader. Jupí. Tak, a já bych mrsknul třeba sem takhle někam to pod to. Pod ten strom. Ne, i když asi ne, viď. Asi bych to měl spíš dát někam, aby to bylo nějak uprostřed toho všeho dění. To znamená někam, někam sem třeba. Co? Šlo, ne? To by šlo. Tak, a teď vidíte, já dám show lasers. A ono nám tady ty lasery ukazujou, co všechno je tím zabíraný. To znamená, chci, aby to zabíralo celou tuhletu místnost, což rozhodně zabírá. Ano, zabírá. Chci, aby to zabíralo celou tu malou místnost, což taky zabírá. A chci, aby to zabíralo všechno tady. To taky zabírá? To já nevím, to já nevidím. Jo, ty nevidíš ty lasery? Ne, ale vaří to brambory, to je dobrý. Já myslím, že zabírá. Protože tady to nikde nevidím a tady vlastně už je konec. No já si tam radši vlezu a podívám se. Ale myslím, že zabírá. Jo, zabírá. Takže v pohodě. Takže takhle to necháme. Samozřejmě tady to pak upravíme, aby se dobře lezlo nahoru a tak dále. Tady možná nakonec ten strom, možná, že ho tady vždycky vypěstujeme, jenom se nám to bude hodit, uvidíme, jak to tady pak vyřešíme. A to si myslím, že pro dnešní díl už mohlo být. Mohlo být všechno. To je pokračování ještě tamtoho, jo, Tomáš, ne, že jsi to měl. No a rozhodně, to je pokračování tamtoho dílu, stoprocentně. Tady len to, tohle to teda zakopeme, to... Potřebujeme, pak to nenajdu, tyhle, pak to nenajdu. To je jedno. Takže takhle a... Počkej, ještě mě tak napadlo, že bych to mohl udělat jinak. Co? To vyšlo, ne? Vyšlo. Akorát, že nevidím ty lasery. Protože oni jsou nad tím, ty lasery. Ale tak to je celkem jedno. Vím, že to funguje. Tak. Tak je to tady klidně i může zůstat, to vůbec ničemu nevadí. Jinak vidíte, je tam minimal, to znamená, opravdu se to prasí. A pro tento díl by to teda bylo všechno. A v příštím díle se vrhneme na věc trošku jinou. A to je, vytvoříme si nebo začneme tvořit naše vlastní speciální spawnery, ze kterých si pak můžeme udělat nějakou suprovou farmu. To je vše? Mějte se fajn a ahoj. Čau, ahoj. Trochu líp se, trochu čau, líp. Ahoj, ahoj, mějte se hezky a já jsem chtěl říct, mějte se krásně, skládejte básně a teď mi to nevyšlo. No a je to trapný, ale už takový jako, víš. Tak čau, mějte se. Ahoj.